Frekventovaná cesta podél řeky Ohře z Chebského centra na sídliště Zlatý vrch se v poslední době stává nebezpečným místem. Již po druhé během krátké doby zde došlo k loupežnému přepadení. Po 25-leté mladé mamince zde byl v pondělí 3. ledna okolo 14. hodiny v prostoru garáží Hilárie oloupen 13-letý chlapec. A když okolo těchto garáží procházel, spoza jedné garáže, na něho najednou vyběhl neznámý pachatel, který ho začal ohrožovat vystřelovacím nožem a na tomto chlapci požadoval peníze. Chlapec peníze pochopitelně odmítl vydat a také pachatel s použitím násilí prohledal a odcizil mu peněženku, ve které bylo 1400 korun. Poté zmizel mezi garážemi. Podle částečného popisu byl pachatelem zřejmě mladý muž hovořící česky. Tomu po dopadení hrozí trest odnětí svobody až do výše 10 let.